Takže čau lidi, já vás zdravím ze serveru Beta a je to bojový server, ve kterém vlastně se jenom bojuje. Já vlezu takhle do portálu, tak zadám t/join, enter a hned můžu jít bojovat. Dostal jsem na začátek železný Iron Match, luk, krumpáč, 32 chleba, 6 stack listí a stack smrkového dřeva. Takže já jsem za modrý tým a proti nám je červený tým. Takže můžeme na to. Na ně sviňáky jedny. Vezmeme si dřevo, které se nám hodí. A máme jen jeden čip, to znamená, že mám nekonečný toulec. Jako enchantěný luk. Jak. A budeme na ně. No. Jdem na ně sviňáky jedny, ale kde jsou kurně? Jdem to dejte, že by šel špatně. Tak to je furt modrý tým. A vůbec nevím, jestli tohle je jako červený tým, tě. Tam mrkneme. Ježiš, to je ještě modrý pod tým. Aha, ten bude tamhle. Už to vidím. Tak jo, můžeme na to. Hopsa, hejs. Jo, jsem byl jako povučný, paní, nevím proč. To prorazíme. Kruceš. OK, teď tebe, tak nezabiju. Jo, a jdeme na věc. Kruceš. Truhla. Se může vyplatit, sakra vyplatit. 5 ironů, 2 bloky, no. Taky se hodí. Mimochodem, IP adresu tohoto serveru najdete v popisku videa a bude tam i jiný server ještě. Tak na boty mi sice nevyzbylo, ale to nevadí. Ten iron se říkám. Kašlu na to. Kde co ven? Není kurňa. Jinak tento server bývá vždycky plný zhruba 2000 hráči, takže jako si tu pořádně zahrajete. A ta mise trvá vždycky nějakou dobu, pak se vám to začne odpočítat zase a vždycky většinou se narodíte na takovém ostrovku, to bude taky vidět. Tam se vám dáte join, tam budete červený, někdy bývají i fialový týmy a tak, ale to nebývá vždycky. Hlavní jsou ten modrý a červený, jsem říkal, ale jinak nemeno. No, tady vidíte nějakýho hajzla rudýho. A bodky mu vezmu. Ne, ale třeba tohle. Vidíte, jaký jsem měl redstone, tenhle. Tam, vidíte. Měj tu hromadu truchu, to ani nemáme, jo. Blok nevím, to něco. Červený. Hej, a ruďáka zabijeme ruďáka. Coffee, chcípni, tak a máme dalšího. Kurně.